Pane Herali, naposledy jsme se spolu bavili v létě, kdy probíhala v plném proudu příprava na probíhající sezónu, takže jaké je splnění očekávání a jak probíhá Jagermanie, nejen tady v Kladně? Tak Jagermanie dává zabrat, myslím, celé republice. Výsledky týmu jsou, myslím, nad očekáváním. Výkony hráčů, Jardy Jagra, Marka Židlického, Tomáše Kaberleho, Tomáše Plekance, to je radost se na to dívat a jsem rád, že si na zimní stadion našlo cestu tolik diváků, kolik jich teďka chodí a že je Kladno nejnavštěvovanějším celkem z celé extraligy. My jsme tady dnes na další z náborových akcí, Staň se rytířem, je plné kluziště. Dá se to odůvodnit i právě tou Jagermanií? No tak určitě, Jarda Jager táhne pozornost asi nejenom fanoušků, ale i malých capartů, kteří mají o to větší zájem být jako on, naučit se hokej na Kladně, kde se to naučil Jarda Jager, a ten zvýšený zájem pozorujeme nejenom letos, ale už jsme ho pozorovali v loni, kdy začala kampaň Staň se rytířem pro začínající hokejisty. My jsme o této kampani už hovořili, nicméně pojďme divákům připomenout a říci, pro koho je určená a něco blíže o ní. Nábor je určený pro děti narozené v ročnících 2004 až 2008, čili děti mohou přijít už od 4 let. Nejsou potřeba platit žádné členské příspěvky, to všechno o to se postará klub a co se týče vybavení, to jsme schopni a ochotni jim bezplatně zapůjčit. Na ledě jsem zahlédl taky několik dívčích bruslí, takže jak je to nakladně s dívčím hokejem? Nakladně funguje také oddíl ženského hokeje, holky jsou šikovné, patří ke nejlepším oddílům v české lize a co se týče jejich zařazení i do mužských oddílů, tak holky nastupují běžně i v žákovských kategoriích s kluky, takže pokud má nějaká holka zájem o hokej, může přijít na zimák, může přijít na nábor, může začít hrát hokej v Kladně. Když se vrátím k A-týmu, předpokládám, že panuje výborná atmosféra. Jaké jsou aktuální ambice týmu, i když se to bude odvíjet asi od situace v NHL? Samozřejmě je to přesně tak, jak říkáte. Ambice týmu, pokud tady bude startovat Jarda Jager, ostatní hráči z NHL jsou samozřejmě ty nejvyšší a není soupeře, kterého bychom se v tuto chvíli báli. Na druhou stranu uvidíme, jak se stávka Vílukov NHL bude vyvíjet a samozřejmě bychom chtěli proniknout minimálně alespoň do playoff.